evropský veletrh celoživotního a pomaturitního vzdělávání Gaudeamus 2020. Jeho pražská část se letos konala od 21. do 23. ledna a do Letňan dorazila i Univerzita Karlova. Gaudeamus se v Praze koná už po 13. a my jsme moc rádi, že tady s námi je opět všech 17 fakult a jsou připraveni na uchazeče a představovat jim nabídku studia na své fakultě, představovat jim svoje zkušenosti se studiem a připravit je i na přijímací zkoušky. Studenti se zajímají o Lékařskou fakultu v Plzni, jaké tam je ubytování, jaký jsou rozdíly ve studiu oproti jiným lékařským fakultám, zajímají se o přijímací řízení, o přípravné kurzy a jestli vydáváme modelové otázky. Na stánku Přírodovědecké fakulty se nás lidé nejčastěji ptají na naše studijní obory a případně na své budoucí uplatnění a samozřejmě také na to, z čeho se skládají přijímací zkoušky. Kromě tradičních informací, které dostanou studenti a budoucí uchazeči na stánku, tak je pro ně připraven tzv. Speciální program, kde si řada z fakult připravili něco opravdu speciálního, něco zajímavého, něco, co může uchazeče motivovat k tomu, aby k ním šli studovat. V rámci doprovodného programu děláme prezentaci psychokoučing v praxi ve spolupráci s mým kamarádem Martinem Nejedlým a Tadášem Tračem. A tato prezentace má seznámit uchazeče s tím, jak efektivně zvolit cesty, které vedou následně k těm vytyčeným cílům, a to už jak u přijímacího řízení, tak v osobním životě. Univerzita Karlova na letošním veletrhu představovala i jednu novinku, která by mohla budoucí uchazeče motivovat vybrat si studijní program právě z její nabídky. Asi mezi ty největší novinky na Univerzitě Karlově v posledních letech patří naše členství Evropské univerzitní alianci, která nese název 4EU+. A kde vlastně fungujeme společně s Heidelberskou, Kodaňskou, Milanskou, Varšavskou univerzitu a s Pařížskou Sorbonou. A společně nás, 6 partnerů, se snažíme našim studentům zprostředkovat moderní poznatky, moderní způsob výuky, umožnit jim mezinárodní zkušenost a připravit je tak do života v celém evropském prostoru. A jaké jsou další důvody, proč studovat právě na Univerzitě Karlově? Řekla bych základní 3 důvody. Naše univerzita staví na staletích tradice. To jí nebrání být zároveň univerzitou velmi moderní, poskytovat nejmodernější poznatky a studenty brát jako partnery. A ten 3. důvod, proč jít na Univerzitu Karlovu, je, že studentům poskytujeme velmi pestrou nabídku zahraničních zkušeností. A to si myslím, že je pro dnešního studenta velmi podstatný důvod, proč jít na některý ze studijních programů, který Univerzita Karlova nabízí.